asi docela příjemná. Ono už se o tom nějak hovořilo ještě na podzim, myslím, v loňském roce, kdy jsme měli téma třeba trošičku jiná, ale pokud se týká tohohle toho pozvání, tak mě to docela potěšilo, protože si myslím, že to je takový docela jako zajímavý a sledovaný pořad a vždycky, když má někdo něco říct, jak si na veřejnost a má to nějaký smysl, tak je to fajn. Tak já vycházím z toho, o čem jsme mluvili s některým z vašich zaměstnanců během minulých dnů, tak jsme se tam rozebírali vlastně ty okruhy, ta témata, takže předpokládám, že to bude točit kolem mé profese a možná na některé jaksi věci zabrousíme detailněji a možná kousíček taky kolem soukromí nebo koníčku a tak. Tak asi to jsem možná překvapená tím, že bych já se ho měla na něco ptát, ale asi bych to vyplynulo spíš z té diskuze, no, ale úplně si nejsem jistá, nebo takhle můžu říct, jako jestli je to pořád, když se ptá ten host pana Krause. Já myslím, že je to naopak a nevím, jak by to bylo vnímáno, tak já to cítím. Ne, já se cítím dobře.